Loučení s žáky devátých tříd je vždy dojemná chvíle plná emocí. Výjimkou nebyl ani tento slavnostní okamžik v Kozlovicích. V areálu místní základní a mateřské školy se žáci chystali nejprve v jednotlivých třídách, aby se následně sešli na školní zahradě, kde proběhlo sváteční ukončení. Ceremoniálem žáky provedla ředitelka školy, která s hrdostí všem oznámila, že všech 361 žáků školy prospělo, z toho dokonce 256 vyznamenáním, což je krásných 71% všech docházejících. Navíc bylo mnoho žáků oceněno pochvalou ředitelky školy, ale i třídního učitele za různé aktivity, například úspěšnou reprezentaci školy. Hlavními aktéry v tomto dni však byli žáci devátých tříd, kteří jen v dobrém vzpomínali na roky zde strávené. Zároveň předali všem vyučujícím jako poděkování kytičku. Závěr obohatila společná píseň plná emocí. Slavnostní program pokračoval dále na fojtství, kde už byl přítomen také starosta obce Kozlovice se srdečným přáním. S rukou ředitelky školy a také třídního učitele převzali žáci poslední vysvědčení spolu s pamětními listy. Starosta vše navíc doplnil dárečkem v podobě pamětní butonky. Z úst všech přítomných zazněly pouze pozitivní reakce, což jasně svědčí o tom, jak skvělá atmosféra na místní škole panuje. Já jsem tady tuhle třídu měl od páté třídy, oni se postupně vyvíjeli. Vlastně ta třída na konci devítky byla úplně jiná než na začátku, protože tam spoustu žáků odešlo na gymnázia nebo na konzervatoře. Jiní žáci tam zase přišli během těch pěti let, co jsem je měl. V té deváté třídě potom se ten kolektiv byl úplně jiný, ale dokázali se domluvit na spoustu akcí, které měli organizovat, na vystoupení, které měli na akademii, a nakonec to dopadlo všechno dobře. Takže teďka bych chtěl popřát všem žákům, ať se jim daří dobře. Dostali se všichni na ty školy, kam chtěli, tak ať pokračují úspěšně ve studiu dál. Já přeji všem žákům, kteří ukončili devátý ročník naší základní školy, aby měli hodně úspěchu na školách, které si vybrali, aby se jim tam dařilo a dokázali dobře reprezentovat naši základní školu. Aby v životě překonávali zdárně překážky, které jim ten život nachystá, a aby se v životě uplatnili podle svých představ a splnili se jim všechna přání, která mají. Chtěl jsem vzkázat svojí třídě, že těch 9 let, co jsem tady prožil v té třídě, bylo nejúžasnějších 9 let mého života. Já bych chtěla poděkovat hlavně našemu třídnímu učiteli, panu Štělovi Goričkovi. Myslím, že pro nás byl strašně velkou oporou, i když jsme se někdy neshodli. Snažil se nám pomoct vždycky. A i když to prostě s náma bylo hodně těžké, tak on při nás vždycky stál. Když to někdy nebylo možné, tak prostě se vždycky snažil a bude se mi po něm strašně stýskat. Obec si pro všechny jako dárek připravila malý raut na závěr. Z Kozlovic Markéta Plačková.